Na Stalina se bude nakonec vzpomínat jako na jednoho z nejkrvavějších diktátorů v historii. Uvnitř Sovětského svazu je Stalin hrdina. Je považován za stělesnění vítězství a vlastenectví. Je to pan Sovětský svaz. Kult osobnosti byl stěžejním prvkem jeho diktatury, ale v srdci této diktatury se nachází teror. Násilná ruka státu byla prodloužena, narostla. Násilí a využívání násilí se stalo moderním sovětským státem. V Kremlu panuje mentalita pevnosti. Věří, že jsou v obležení. Potřebovali vykořenit všechny nepřátele, hlavně ty domácí. Etničtí Němci, etničtí Poláci, etničtí Korejci nebo etničtí Finové. Pokud nastane válka, tak jejich loajalita se dá zpochybnit. Panuje obava, že by mohli podpořit druhou stranu. Myslím si, že v době, kdy si Lenin, Zinovjev, Kameněv uvědomí Stalinovu moc uvnitř strany, tak už je příliš pozdě. Je zatčeno 670 tisíc lidí. 376 tisíc jich je popraveno. To je strašné. Během velké čistky tvoří 36% obětí, více jak třetinu menšiny. Menšiny představovaly jen 1,6% sovětského obyvatelstva. Je vidět, že to bylo neuvěřitelně zlomyslné. Stejně, jako to dělal Hitler. Diktátoři. Stalin. Místní systém je v té době založen na klientelismu. Je založen na kontaktech a na tom, koho znáte, což vede k neefektivní, ale také skorumpované ekonomice. Během let se z této korupce stane veřejné tajemství. Stalin je někdo, kdo ví, jaké to je vyrůstat v té nejchudší pracující třídě a mezi nenávistí vůči privilegovaným Rusům, bohatým Rusům. Revoluci z velké části pohání touha změnit stávající privilegia. Stalin sám pocházel z chudých poměrů a zapůsobilo na něj ruské hnutí sociálních demokratů, jejich odhodlání provést revoluci a jejich argumenty ohledně třídního boje. V 18 letech se přidal k ruskému sociálně demokratickému hnutí, zajímal se a zapojil se do revolučních aktivit. Byl velmi odhodlaný zapojit se do jeho rozvoje a také růstu. Stalinova výuka v semináři není neobvyklá. Příslib revoluce tak nějak rezonuje v příslibu o spáse v rámci křesťanské teologie. Takže přechod z chlapce ze semináře v zapáleného marxistu není zase takový skok, jak by se mohlo zdát. Stalinovo dětství v chudobě určitě ovlivnilo jeho životní názory. Vyrůstal v chudém prostředí. Vyrůstal s matkou, která ho často musela živit sama. Chodil do školy, kdy často neměl materiály, které měli ostatní děti, a navždy to v něm zůstalo. Navždy věřil, že kvůli tomu je větší proletář než ostatní. Stalin se narodil v Gruzii a jeho první setkání s radikály bylo s gruzínskými nacionalisty. Brzy se postavil proti těmto gruzínským nacionalistům a přijal ruský marxismus kvůli možnostem mezinárodní revoluce. Chtěl změnit nejen Gruzii, chtěl změnit svět.
V roce 1903 se ruská sociálně demokratická strana rozštěpila na bolševiky a menševiky. Mezi bolševiky a menševiky panovaly důležité rozdíly v tom, jak si představovali, že k této revoluci dojde. Někteří ve straně věřili, že jejím úkolem je v podstatě šířit socialismus a agitovat u dělníků, ale nakonec to mají být samotní dělníci, kdo tuto revoluci uskuteční. Je tu alternativní cesta, kterou započal Lenin, a ta říká, podívejte se, dělníci do toho sami nepůjdou, snadno je uplatí šéfové továren, potřebujeme profesionální skupinu revolucionářů, kteří se oddají revoluci, chopí se iniciativy a uskuteční ji. S bolševismem byl nejvíce spojován Lenin a s menševiky byli nejvíce spojováni Martov a Trotsky. Stalinovo prvotní zapojení do politiky přišlo skrze menševiky, kteří v té době byli v Gruzii dominantní. Nicméně brzy se velice zamiloval do Lenina a bolševiků, protože byli odhodlaní provést revoluci, vyvolat ji hned, jak to bude možné. Stalin se zapojil do drsných a připravených aktivit, do kterých se zapojovali profesionální revolucionáři. Je to vše od pořádání setkání, zakládání nezákonných tiskáren až po bankovní loupeže, aby mohli zaplatit za aktivity hnutí. Na přelomu 20. století se zakousne do tohoto drsného a krkolomného světa revolučního podsvětí v Gruzii. Jak se Stalin stále více zajímal a zapojoval se do revoluční politiky, dostal se do hledáčku carských autorit. Několikrát ho zatkli a nakonec ho poslali do exilu na Sibiř. Na začátku říjnové revoluce, kdy se rozdávaly různé role, tak Stalin byl možná považován za soudruha kartotéku, jak mu Trotsky říkal, a ne za intelektuální kapacitu, kterou byli Lenin a Trotsky, nebo kapacitu, kterou se stal Bucharin. Nejspíš to Stalinovi vadilo. On sám publikoval mnoho důležitých názorů a sám byl revolučním intelektuálem, ale ne až takového kalibru jako Lenin a Trotsky. Máte tu tři postavy, což jsou Stalinovi tři hlavní političtí rivalové. Je tu Lev Trotsky, lidový komisař zahraničních věcí, pak tu je Leninův zástupce Lev Kameněv a pak tu je předseda Petrohradského sovětu dělnických a vojenských delegátů Grigorij Zinověv. Tito tři lidé, Trotsky, Kameněv a Zinověv, na Stalina zhlíželi a říkali si, že je tak trochu buran, že není moc vzdělaný. Myslí si, že je intelektuálně pod nimi, zhlížejí na něj, ale když to dělají, tak ho podceňují. Když se Lenin o Stalinovi poprvé dozvěděl, tak ho celkem zaujal. Byl to mladý muž, mladý revolucionář z Gruzie, který dokázal vystihnout multietnickou a multinárodní povahu systému ruského impéria. Po roce 1917 začal být jejich vztah napjatější. Zdá se, že během té doby Lenin Stalinovi moc nevěřil a ta situace se nezměnila. Stalin se stal generálním tajemníkem. Nyní víme, že tato pozice časem získala velkou moc, ale v té době je to spíše organizační role. A s tím byl Stalin samozřejmě nespokojený. Chtěl moc. Chtěl svůj podíl a byl zklamaný, že ostatní získávali posty, o kterých si myslel, že by v nich byl lepší.
Stalin se velmi rychle naučí, jak svou novou pozici využívat, aby získal výhody na úkor jiných lidí v komunistické straně. Připravuje agendu a řídí průběh jednání a jako generální tajemník také jmenuje nové vůdce strany. Takže vytvoří síť lidí, kteří jsou vůči němu loajální. Tento patronát, který vytvoří, bude velmi užitečný. Když může řídit to, o čem bolševici diskutují, jaká agenda se řeší, tak může získat celkem velkou moc. Myslím, že když si Lenin, Zinoviev a Kameněv uvědomí, jakou moc Stalin ve straně má a většina této moci vychází z jeho pozice generálního tajemníka, tak už je bohužel příliš pozdě. Během schůzek, na kterých se strana sejde, diskutuje a rozhoduje o nových politikách, tak Trockij a Zinoviev diskuze vyhrávají. Protože jsou obratní řečníci, ale lidé pak hlasovali se Stalinem, protože mu všichni vděčili za svou funkci. Lenin po roce 1917 stoupá. Zdá se, že bude mít několik let na vybudování své socialistické revoluce, na vybudování toho, co chce, aby bylo globální revolucí. 25. května 1922 Lenin utrpí mozkovou mrtvici poté, co se zotavuje po operaci, během které se snažili odstranit kulku, která mu zůstala v krku po neúspěšném atentátu ze srpna roku 1918. Lenin byl po své mrtvici velmi oslaben a není překvapivé, že musel odejít do důchodu nebo částečného důchodu a Stalin ho často navštěvoval, působil jako jeho spojka s okolním světem, což Stalina samozřejmě postaví do velmi silné pozice. Stalin byl hlavním komunikátorem mezi Leninem a dalšími bolševiky, ale Leninova žena Krupská pochopitelně také s ostatními bolševiky komunikovala. Stalin jí řekl, aby to nedělala. A udělal to celkem agresivním způsobem. Potom Lenin vybouchl. Byl velmi rozčílený kvůli tomu, jak se Stalin choval k jeho ženě a ke klíčovým bolševikům. Lenin ví, že je na konci cesty. Ví, že zemře a nadiktuje politickou vůli. Navrhne změny celé struktury všech sovětských vládních orgánů. Dále zkritizuje bolševické vůdce, jako je Zinoviev, Kameněv, Trockij, Bucharin, Pjatakov a Stalin. Dále uvede, že Stalin by měl být odstraněn ze své pozice generálního tajemníka komunistické strany. To je pro Stalina špatný den. To bez pochyby. Stalin považoval za politickou hrozbu i kulaky. Stalin byl ohledně kulaků velmi podezřívavý. Myslí si, že by mohli vytvořit alternativní centrum moci. Myslí si, že by proti němu mohli připravovat povstání. Takže se pokusí kulaky neutralizovat. Takže je rozdělí do třech různých kategorií. Jedna je kategorie A, tam jsou ti, o kterých rozhodla místní policie, že mají být zastřeleni nebo uvězněni. Pak je tu druhá kategorie, kategorie B, chcete-li A, to jsou kulakové na Sibiři, v Arktidě a až po Ural nebo až po Kazachstán a tam jsou lidé, jejichž majetek byl zabaven. Pak je třetí kategorie, kategorie C, tam jsou lidé, kteří byli vystěhováni ze svých domovů a poté posláni do pracovních kolonií, pracovních táborů v jejich okresu. Není žádné dobré místo, kam by tito lidé mohli jít. Když jsou do ruských vesnic vyslány kolektivizační brigády, aby rolníkům zabavovali dobytek a obilí, tak jsou všichni rolníci bez ohledu na to, jak jsou chudí,
lidí označeni za kulaky. Nenechte se zmást. Jedná se o opatření nařízená Stalinem k likvidaci kulaků jako celé třídy. Jde o jeden z prvních rozkazů v lidské historii vydaný státem k vyvraždění svých vlastních obyvatel. Z velké části byl důvod, proč Stalin nikdy nečelil většímu povstání, to, že násilná ruka státu byla prodloužena, narostla. Násilí a používání násilí se stalo součástí moderního sovětského státu. Když se Stalinova žena dozvěděla o různých detailech nucené kolektivizace a blížícího se hladomoru, tak si vzala vlastní život. Spáchala sebevraždu. Ráno 9. listopadu byla Stalinova žena sama v pokoji a zastřelila se do srdce. Samozřejmě, že okamžitě zemřela. A Stalin to považoval za akt osobní zrady. Na tento moment se také nahlíží jako na okamžik, kdy Stalin ztratil spojení s lidskostí. Ze Stalina se stane mnohem více popudlivá postava, mnohem svádlivější postava. Začne se z něj stávat to, čemu říkáme velmi ošemetný zákazník. Sergej Kirov byl hlavou komunistické strany v Leningradu a byl velmi oblíbený, celkem veselá postava. Přišel o Stalinovu přízeň, protože v roce 1934 na stranickém kongresu sklidil Kirov mnohem delší potlesk než Stalin, a to se Stalinovi vůbec nelíbilo. Kirov pronesl významný proslov a delegáti na kongresu volí centrální výbor. A v této volbě Kirov získal jen 3 negativní hlasy, což je mnohem méně než kterýkoliv jiný kandidát, včetně samotného Stalina. Stalin byl samozřejmě velmi podezřívavý. Jeho knír se naježil podezřením. Jeho názor na Kirova se změní z takový loajální člen strany na vlastně je to potenciální rival. 1. prosince 1934 je Kirov zastřelen a z neznámých důvodů ho zabije člověk jménem Leonid Nikolajev v jeho kanceláři ve Smolném institutu. Od té doby, když Stalin pronesl veřejný proslov nebo politický proslov, tak lidé tleskali velmi dlouho, protože se báli, jak by mohl zareagovat. Ohledně tohoto atentátu panuje spousta spekulací, jaká byla Stalinova role, jestli nějaká. Vlastně si myslím, že to byl regulérní atentát a nemusel ho vést Stalin. Nicméně Stalin se rozhodně ujistil, že z něj něco vytěží. Stalin je ve využívání podobných věcí v politický prospěch velmi efektivní a hbitý. Poté, co byl Kirov zavražděn, tak Stalin volá po rychlém a brutálním trestu pro zrádce a pro ty, jimž byla Kirovova smrt lhostejná. Poskytne to Stalinovi perfektní záminku pro eliminaci jeho politických rivalů. Obviní Grigorije Zinovjeva, Lva Kameněva a Prigožina a všechny ostatní, kteří stáli na Kirovově straně. Obvinil je, že jsou morálně odpovědní za Kirovovu vraždu
a tudíž vini ze spoluúčasti. Podobně jako Hitler využil požár Říšského sněmu proti svým oponentům, tak Stalin využil vraždu Kirova. Proběhnou tři velké soudy, které úspěšně odstraní velkou část Stalinových rivalů a kritiků. Několik vysoce postavených komunistů, včetně Kameněva, Zinověva, Bucharinova, Rykova, je obviněno ze zrady a konspirace s fašistickými mocnostmi, kapitalistickými mocnostmi, aby zavraždili Stalina a další sovětské vůdce. Vše to jsou samozřejmě vymyšlená obvinění. Stalin věřil, že Trockij byl jeho hlavním politickým rivalem, takže jako první podstoupil kroky, aby ho odstranil z jeho pozice, aby ho odstranil ze strany a nakonec ho vyhnal do exilu. Během bojů o moc, které se začnou vyvíjet, se Stalin nejdříve bojí, že Trockij vyhraje, ale Stalin nemá tuto obavu sám. Mnoho dalších bolševiků považovalo Trockého za potenciálního vůdce. V říjnu roku 1926 odhlasovali Stalinovi podporovatelé odchod Trockého z politběra. Probíhá to v pozadí. Různé rozhovory, potřesení rukou, slíbení protislužby. Je velmi dobrý v získávání lidí na svou stranu. Když se debatuje o levicové nebo pravicové opozici, tak má spoustu podporovatelů, kteří ho budou následovat z části proto, že to je v jejich zájmu, ale z části proto, že je přesvědčili jeho argumenty. Takže během bojů o moc, kdy Stalin začne odstraňovat své rivaly, tak se Trockému odeberou jeho různé pozice a je vyhnán mimo Sovětský svaz. Během svého exilu Trockij pokračuje v opozici vůči Stalinovi. Jen proto, že není v Sovětském svazu, neznamená, že nemusí být slyšet. Stalinův postup vůči mně je založen na falešných tvrzeních získaných pomocí moderních metod v zájmu získání vlády. V historii nikdy nedošlo na horší úmyslné odsouzení než v případě moskevských soudů Zinověva, Kameněva, Pjatkova, Radeka. Jeho soudy nevycházely z komunismu nebo socialismu, ale ze stalinismu, tedy z nezodpovědného despotismu byrokratické vlády nad lidmi. Myslím, že Stalin se Trockého bál. Trockij byl intelektuální kapacitou. Často se zdálo, že na Stalina zhlíží. Myslím, že to mohlo ve Stalinovi vyvolat komplikované emoce, co se týče jeho pozice ve straně a možná v otázce legitimity. Takže si myslím, že ho to hlodalo. Trockij zůstal významnou hrozbou, nebo to Stalin takto alespoň viděl. Trockij obhajoval svou vizi toho, jak by revoluce měla vypadat. Věděl, že jeho slova budou žít navždy. Hodně psal, aby zajistil, že pravda se jednoho dne ukáže a Stalin bude odstraněn a revoluce se vrátí na správnou cestu. 28. srpna 1940 je Trockij ve své pracovně. Dovnitř vstoupí španělský agent NKVD Ramón Mercader a na Trockého zaútočí. Použije něco jako sekáček na led nebo cepín a Trockého zabije tímto neuvěřitelně násilným způsobem. Neposlal ho nikdo jiný než Stalin. Když zemře rival, kterého Stalin považuje za nejsilnějšího, tak se tím ukončí dlouhá fáze čistek. Množství zatčení a poprav si začne vybírat daň na ekonomice Sovětského svazu. Je to kvůli nedostatku dělníků a nízké výkonnosti továren. Stalin se tedy rozhodne, že jeho interní nepřátelé byli poraženi. Následky velké čistky devastují ruskou vládu a téměř všechny sektory společnosti.
Poškodí to armádu, protože nejvyšší velení je před začátkem války v podstatě odstraněno. Jedna z posledních čistek, ke které dojde během velké čistky, byly čistky v ozbrojených složkách Sovětského svazu. Podezření padlo i na námořnictvo, a to kvůli kontaktům, které námořní důstojníci měli se zahraničím. Stalin si tady okamžitě pomyslel, že jsou nedůvěryhodní. Je vyčištěno zhruba 50 z 57 armádních velitelů, 154 ze 186 divizních velitelů, všichni armádní komisaři, všech 16 a 25 z 28 komisařů armádních sborů. V určitých ohledech jde téměř o 100% čistku. Stalin je marxista-leninista. To je jeho filozofie a konflikt mezi kapitalistickými mocnostmi považuje za nevyhnutelný. Takže poté, co nacistické Německo anektuje Rakousko a pak v roce 1938 část Československa, tak si řekne, víte co, blíží se válka. A v tomto ohledu měl naprostou pravdu. Británie a Francie samozřejmě nebyly ochotny zavázat se ke spojenectví se Sovětským svazem. Stalin si tady uvědomil, že může získat lepší dohodu s někým jiným, a to jsou Němci. Ze Stalinova pohledu představovalo udržení míru s Německem možnost vyzbrojit sovětskou armádu tak, aby mohla vést válku. Během mnohých setkání a vyjednávání mezi nacistickým Německem a Sověty, které Stalin pořádal v Sovětském svazu, občas připil na klíčové židovské bolševiky a klíčové židovské Sověty u stolu. Tím přinutil nacistické delegáty připít na židovské zástupce. Myslím, že Stalin si upevňoval moc, upevňoval si svou autoritu. Říká nacistickému Německu, že oni vyjednávají s námi. Teď jste na našem území, je to hra síly. A v srpnu roku 1939 tak Sovětský svaz podepsal pakt Ribbentrop-Molotov s Německem. Jde o pakt o neútočení. Stalin to vidí jako příležitost jak pro teritoriální expanzi, tak pro dočasný mír s nacistickým Německem. Čistky měly také významný vliv na německé rozhodování během druhé světové války. Mnoho německých generálů bylo proti invazi do Ruska, ale Hitler nesouhlasil, protože tvrdil, že Rudá armáda je méně efektivní poté, co Stalin vyčistil její intelektuální vedení. Stalin byl v červnu 1941 překvapen a šokován. Hitler začal operaci Barbarossa, nacistickou invazi do Sovětského svazu. Celý pakt o neútočení vyletí oknem v červnu roku 1941 a tím začne nejbrutálnější válka na východní frontě. Navzdory tomu, že rozvědka opakovaně informovala o tom, že Němci zaútočí, tak Stalin je ignoroval. Nevěřil, že je to pravda, a proto byl zcela zaskočen. V červnu roku 1942 Němci začali obří ofenzivu na jihu Ruska. Chtějí si prorazit cestu k ropným polím a také ohrozit Stalingrad. Je to samozřejmě město pojmenované po sovětském vůdci. A pokud ho Hitler dobude, tak to bude mít velký vliv na propagandu. Myslím, že když nacistické Německo napadne Sovětský svaz, tak Stalin se opět cítí, že ho zradili nepřátelské síly. Opět byl zrazen těmi, se kterými vyjednává. Přiživí to jeho pocit nejistoty a nedůvěry. Stalin nařídí Rudé armádě, aby Stalingrad udržela za každou cenu. Stane se z toho jedna z nejbrutálnějších městských bitev v lidské historii. Bojuje se na malém prostoru, téměř bok po boku. Dochází k přímým útokům na civilisty a k leteckým náletům. Je to prostě nejbrutálnější městská bitva. Původně Hitler se Stalinem samozřejmě podepsali pakt o neútočení. Byli to spojenci. Nicméně, když Německo napadlo Sovětský svaz, tak si Stalin našel nové spojence, a to jsou samozřejmě Velká Británie a Spojené státy.
vrazíme kulku do čela té prohnilé fašistické špíně. Té spodině lidstva postavíme pevnou rakev. Ať ušlechtilý hněv vře jako vlna. Tohle je válka lidu. Svatá válka. Ať ušlechtilý hněv vře jako vlna. Posvátná válka. Během druhé světové války se ze Stalingradu stane nejkrvavější bitva. Jsou ztraceny asi 2 miliony lidských životů. Je to jedna z nejkrvavějších bitev v lidské historii. Z kdysi 300 tisíc členů 6. armády odletělo asi 30 až 45 tisíc zraněných. Polovina armády byla buď zabita, nebo zemřela zimou. A více jak 100 tisíc vojáků se Rusům vzdalo jako váleční vězni. Jen 6 tisíc z nich své věznění přežilo a vrátilo se do Německa. Pro německou armádu to byla naprostá tragédie. Stalingrad je v mnoha ohledech zlomovým okamžikem války. Sovětské odmítnutí vzdát se a bojovat až do posledního muže, pokračovat v tomto brutálním snažení, dodá Sovětům pocit, že dokáží odolat nacistické invazi. Může to znamenat, že se vše srovná se zemí, ale nevzdají se. A tento pocit vůle a mučednictví je od té doby zakořeněn v sovětské psychice. Nacistické jednotky zajaly Stalinova syna a nabídli ho k výměně za nacistické vojáky a Stalin výměnu odmítl. Zdá se, že Stalin je ochotný přijmout, že jeho syn nejspíš zemře v zajetí, místo toho, aby byl vyměněn. A toto je ukázka Stalinovy politiky, kdy jeho vojenské jednotky, jeho muži a někdy i bojující ženy by neměli dovolit, aby byli zajaty. Měli by bojovat až do smrti. Stát se sovětským mučedníkem je čest. Myslím, že důležitost vítězství nemůžeme přecenit. Vítězství ve druhé světové válce, nebo ve velké vlastenecké válce, jak je v Sovětském svazu známá a dokonce i v dnešním Rusku, toto vítězství si vyžádalo velkou daň. Cena lidských životů pro Sovětský svaz byla vyčíslena na více než 20 milionů lidí. Je to obrovské nasazení, obrovská oběť a stane se z toho základ Sovětského svazu. Má možná stejně velký, možná ještě větší význam než samotný rok 1917. V Sovětském svazu je ze Stalina obrovský hrdina. Je považován za stělesnění vítězství a vlastenectví. Je to pan Sovětský svaz. Vítězství ve druhé světové válce vedlo k nárůstu Stalinovy popularity. Bylo to velké vítězství proti fašismu, nacistickému Německu a jeho spojencům. Sovětská propaganda využila tohoto vítězství, aby podpořila kult vůdce, který Stalina obklopoval. Soudruzi! Velká vlastenecká válka skončila naším absolutním vítězstvím.
Gratuluji vám, mý drazí krajané a krajanky. Sláva naší hrdinské rudé armádě, která bránila nezávislost naší vlasti a zajistila vítězství nad našimi nepřáteli. Sláva našemu skvělému národu. Národ vyhrál. Nekonečnou slávu všem hrdinům, kteří padli v bitvě proti nepříteli a položili své životy za svobodu a štěstí našeho národa. Během války byl Stalin ve spojeneckých zemích vykreslován pozitivně. V roce 1941 hrála na oslavu jeho narozenin Londýnská filharmonie a časopis Times ho následující rok jmenoval mužem roku. To vše jen pár let poté, co skončila velká čistka. Ten muž byl masový vrah. Co se stalo s britským impériem po druhé světové válce? Začalo upadat. A ve světě zůstanou dvě dominantní mocnosti, a to Spojené státy a Sovětský svaz. Sovětský svaz a imperiální Rusko před ním často podporoval myšlenku takzvané nárazové zóny. Obávali se vnějších hrozeb, které by se vydaly jejich směrem. Stalin se chtěl ujistit, že státy východní Evropy mu budou nakloněny a chtěl tam založit komunistické státy. Jeho expanzivní politika vedla ke snaze Spojených států, konkrétně Trumanovy vlády, zastavit Sovětský svaz a zastavit Stalinovu expanzivní politiku. Jednotné a nenáviděné komunistické otroctví. Víme, že cena za svobodu je vysoká, ale jsme odhodlaní uchovat si naši svobodu za každou cenu. Na konci druhé světové války Sovětský svaz okupoval nebo kontroloval Bulharsko, Rumunsko, Polsko a východní Německo. Napříč kontinentem se od Štětína na Baltu po Terst na Jadranu spustila železná opona. Státy jsou vystaveny nejen té či oné formě sovětského vlivu, ale i vysoké a v mnoha případech rostoucí míře ovládání z Moskvy. 5. března 1946 promluvil bývalý britský předseda vlády a válečný vůdce Winston Churchill na vysoké škole jménem Westminster College ve Fultonu v Missouri. Shrnul situaci v Evropě a vyskl svou slavnou frázi. Napříč kontinentem se od Štětína na Baltu po Terst na Jadranu spustila železná opona. Ta fráze železná opona se bude používat následující desítky let. Tento proslov mohl být jednou z prvních střel vypálených během studené války. Ihned po druhé světové válce začalo být Západu zřejmé, jakou sílu Sovětský svaz dokáže mobilizovat. Realitou je, že je výrazně oslaben a vyčerpán válečným snažením, ale také ukázal, že je schopný vydržet nacistický útok a zatlačit nacistické jednotky zpět do Berlína. Když je nacistické Německo poraženo, tak se spojenectví rozpadne a rozdíly mezi bývalými spojenci začnou být zřejmé. Jakmile se Stalin dozví o atomových bombách v Hirošimě a Nagasaki, tak začne se sovětským atomovým projektem. Agresivně na něj tlačí a projekt rychle postupuje. Na konci srpna 1949 Sovětský svaz v utajení provede svůj první úspěšný test atomové zbraně.
Toto je samozřejmě obrovský okamžik druhé světové války. Sovětský svaz se rozvinul, přemýšlí o sobě jako o supervelmoci rovné Americe, rovné Západu. Na Stalina se nakonec bude vzpomínat jako na jednoho z nejkrvavějších diktátorů historie. V pozdějším věku, stejně jako mnoho z nás, trpí Stalin špatným zdravím. Bere si své dlouhé dovolené a v roce 1950 a 1951 stráví nějakých 5 měsíců na dovolené ve své dače, svém prázdninovém domě. V době, kdy má na začátku 50. let Stalin zdravotní problémy, tak studenou válku neřídí sám. Studená válka není řízena zeshora. Mechanismy a struktury studené války jsou již z velké části v chodu. Body napětí a body střetů jsou již dobře známé a to vše se může vyvíjet bez každodenního Stalinova zapojení. Dobře, pane, máte nějaké prohlášení ohledně prezidenta Trumana? Prosím, omluvte mě. Má Rusko atomovou bombu? Od roku 1946 do jeho smrti pronese Stalin jen 3 veřejné proslovy a 2 z nich trvají jen několik minut. V tuto chvíli se bavíte o člověku, který je téměř živoucím bohem. Bavíte se o člověku, jehož síla osobnosti je ve středu strany a nemůžete ho zpochybnit. Sovětský svaz je do určité míry zaseknutý v pozici, kdy neví, co přijde dál a musí se přizpůsobit Stalinovu zdraví. Kult osobnosti byl určujícím prvkem jeho diktatury, ale v srdci této diktatury leží teror. 1. března 1953 stoupí Stalinův personál do ložnice v jeho dače a najdou ho napůl v bezvědomí na podlaze. Utrpěl vážnou mozkovou mrtvici, položí ho na gauč, na kterém zůstane 3 dny. A 5. března 1953 Josef Stalin zemře. Pokud bychom se podívali na osudy Mussoliniho a Hitlera a porovnali je se Stalinem, tak oni oba válku prohráli. Pokud by Sovětský svaz prohrál, tak by možná Stalin nesl odpovědnost. Když Stalin zemřel, národ truchlil. Říkal si, jak to bez soudruha Stalina zvládne. Stejně jako bylo vystaveno Leninovo tělo, tak podobným způsobem se naložilo i se Stalinovým tělem. Ukázal se obrovský dav. Spousta lidí Stalina miluje, přestože to byl masový vrah. Davy jsou tak velké, že dojde na tlačenici, ve které zemře asi 100 lidí. Takže se dá říct, že Stalin zabíjel lidi i po své smrti.